Přeji všem krásný den. Krásně svítí sluníčko a je konečně pořádná zima. Tématem mého povídání je vzdělávání. Možná se ptáte, proč zrovna vzdělávání. Důvodem je to, že každý, kdo dnes chce s něčím začít, je potřeba, aby se o dané věci něco naučil. To znamená, vzdělával se. Stejně jako já, když jsem se před 2 lety začal věnovat oboru, který jsem neznal, bylo potřeba se s danou problematikou seznámit a začít se věci učit, to znamená vzdělávat se. Dalším důvodem je to, že jak já mám zkušenost, tak v okolí znám řadu lidí, kteří začali něco dělat, věnovali se nějakému podnikání a po několika letech vše zaniklo. A důvodem samozřejmě byly nějaké vnější okolnosti. A dnes vím, že to nebyly vnější okolnosti, ale bylo to, že se lidé ve svém oboru, majitelé firem, nevzdělávali. A to tím posledním důvodem, o kterém bych se rád zmínil, je to, že myslím si, že pokud dneska chceš v životě uspět, chceš vydělávat slušné peníze a zajistit sobě a své rodině budoucnost, musí být vzdělávání tvou celoživotní cestou. Má tedy smysl, když si položím otázku, má tedy smysl investovat do dalšího vzdělání? Odpovědí je samozřejmě, že ano. Lidé ale často říkají, že život tě naučí a že praxe je ta nejlepší zkušenost. S tím samozřejmě budu souhlasit, ale současně si myslím, že je to ta nejdelší a nejdražší varianta. Protože kolik času musíš strávit tím, že některé věci budeš zkoušet tak dlouho, až ti dojdou. Kolik času strávíš tím, že uděláš chyby a těma chybama se naučíš věci dělat lépe. Myslím si, že nejlepší investicí v tvém životě je investovat do vzdělání, které ti může výrazně zkrátit čas. Je skutečně mnohem lepší investovat do špičkového vzdělání a naučit se něco 1 rok, než čekat, že ti to naučí život za 10 let. Všichni rádi nakupujeme, všichni rádi kupujeme kosmetiku, elektroniku, chodíme do fitness, ale nikdo neinvestuje do lepší budoucnosti. Když se zamyslím nad tím, co dalšího mi vzdělávání může přinést, tak bych to chtěl možná trošičku říct, možná uvést na svém příkladu. Když jsem se před 2 lety začal věnovat svému oboru, novému oboru, do té doby jsem vůbec nečetl, začal jsem číst knížky. A řeknu vám, otevřel se mi úplně nový svět. Koukal jsem, co se to kolem mě děje. Byly to úžasné věci. Nevím přesně, jak bych to popsal, ale zkusím to na příkladu, když pustíte zvíře, které žije celý život v zoologické zahradě, do divoké přírody, tak ten tygr přijde na okraj skály, rozhlídne se a říká si, to je úžasné, co všechno můžu, kde všude můžu jít, co všechno můžu dokázat. Teď se nadechne a řekne si, tolik možností. Skutečně nevím, jak to popsat, ale takové pocity mám denně, když si čtu nějakou knížku. Neskutečně nám to rozšiřuje obzory. Doporučuji skutečně každému se věnovat čtení a začít studovat. Řekl bych, že kdyby každý začal číst 1 knížku měsíčně, tak se výrazně zlepší životy všech lidí kolem nás. Všichni lidé v Česku a na Slovensku by se měli mnohem lépe, kdyby každý z nás si přečetl 1 knížku ze svého oboru měsíčně. A ani to nemusí být knížka z oboru, stačí prostě nějakou knížku. A pokud mi nevěříte, tak mi zkuste argumentovat. Protože zkuste si představit člověka, který dostuduje školu, například
má maturitu a dalších 40 let se vůbec nevzdělává. Jaký jeho život je a jaké má výsledky. Poslední věcí, o které bych se chtěl trošičku zmínit, je to, že ani konkurence nespí. Ani konkurence nespí. Pokud dnes chcete se něčemu věnovat nebo máte svoji firmu, je potřeba si uvědomit, asi znáte statistiku, že už jsem se trošičku o tom i zmínil, že 90% lidí, 90% firem, které dnes začnou, zaniknou do 5 let. A jak už jsem řekl, myslím si, že hlavním důvodem je to, že nechápou to, že svět se mění hrozně rychle, všechny věci kolem nás se vyvíjí a pokud nezachytím trend, tak mi prostě ujede vlak. To je asi vše, co jsem dneska chtěl říct ke vzdělávání. Ještě bych na závěr rád podotkl, že samotné vzdělávání samozřejmě má smysl, ale nemá smysl bez 2 dalších věcí, a to je strategie a akce. Vzdělávání, strategie a akce jdou výborně dohromady a jedna bez druhé nefungují. Samozřejmě proto hovořím o vzdělávání, protože asi nevymyslíte dobrou strategii, když nic nevíte. Samozřejmě, že můžete kašlat na strategii a na vzdělávání a jít do akce, ale kolikrát budete vypadat jako pitomec. Takže pokud chci, aby tyto věci dobře fungovaly, strategie, akce dohromady se vzděláváním, je asi to vzdělávání ta nejdůležitější věc, protože když vím, tak můžu vymyslet dobrou strategii a můžu vypadat dobře v akci. Na závěr bych teda řekl to, že vzdělávání je důležité, ale samozřejmě bez strategie a akce nemá moc smysl. Poslední věc, kterou chci říct, pokaždé, když přečtete knížku, tak se něco nového naučíte a čím více toho budete umět, tím více budete cestovat. Přeji hezký den. Jerry.